Takže já vás vítám zpátky. Omlouvám se za lag, ale s tím se nedělám. Tady už je vystřílem. Tu ten part druhý, tak už natáčím po druhý. Protože ten první, tak já na YouTube nemám koupený premium. Fakt, granát. A mohl jsem mít, a mělo to maximální jakoby čas toho videa je 4 hodiny. No a já jsem ho měl 4 hodiny a 40 sekund. Takže mi to tam nechtělo dát video. Omlouvám se, že jsem to, že jsem to video dal tak pozdě, ale já jsem tam dával ten druhou misi a tuto video dohromady. A dala se mi tam jenom ta druhá mise. Takže je tam teda jako dřív. Tak se vám moc omlouvám. No, tak teď budu hrát dobře, se budu snažit. No budu hrát prostě stejně, ale budu se snažit o lepší výkon. Jo. Tohle nesnáším. No. Hraju s AKčkem, teda jako tu M4 mám furt, ale tuto AKčko se mi líbí, jak má ten tlumič. Protože AKčko, když má tlumič, tak vydává úplně luxusní zvuk, no aspoň mně se to líbí. Tady takhle, jestli to teda slyšíte, tak mně to přijde úplně krásný zvuk. A komu ne, tak je zvláštní. Tak nepatří ke studiu Kravín. To jsem potřeboval. Jsem totiž chtěl nějakou pistoli, jako záložku. Ano, jdeme. Nebudu se zdržovat, aby to... Ty krása, zase dostanu určitě. Vidíte, já mám furt M4. Jau, to musel bolet. Ano, teď jdeme sundat ten vysílač. Ano, ty umři. Jenom 4 náboje. Já nechci se dostat. Fakt, granát, ne, běž pryč, já se seknu! Já to přežil, já jsem se seknul, takže se asi budu muset zabít. Ne. Jo. Dobrý, přežil jsem to. Clear. Čisto. A i tak je to nepříjemný zvuk. Vůbec se nebudu zdržovat, aby jsem to zase stíhal, ale to stíhám v pohodě, natáčím tak 4 minuty? Ještě ne. Jsem si tady zapnul stopky, ale zapnul jsem si pozdě.